Já vás vítám u videa, o kterém si myslím, že teď na jaře a vůbec s blížícím se létem bude hodně aktuální, protože přibývá přepadení žen. A protože je to zrovna 2 roky, kdy nám, mě a Radkovi, vyšla knížka o sebeobraně žen, jmenuje se Merklo, tak si myslím, že je zrovna správná chvíle prostě připomenout tuhle tu knížku a vlastně důvod, proč vyšla. Knížka se jmenuje pod názvem Revoluce v sebeobraně žen a revoluce je to v tom, že vlastně i slabá žena, i nepřipravená žena se s tímhletím nožíkem velikosti mobilu dokáže ubránit. Mobil u sebe máme po většinu dne, některá i v noci každá, a vidíte, že ta velikost je prostě srovnatelná a do kabelky, když dáte mobil, dáte i ten nožík. Nožík vám předvedu, protože vypadá takto, je v pouzdírku, vytažený vypadá takto a pro nás ženy je výborný v tom, že ne každá žena vládne nožem, kromě kuchyňským, ale z důvodu toho, že nám ty nože nějak moc blízké nejsou, ale tohle to je prostě síla. Má očko, kterého, když se chytíte, tak se vás ten nožík nepustí. A když si najdete videa na YouTube, jaký devastující účinky má nůž, tak je to síla ve vaší dlani. Co se s nožem dá všechno dělat a jak ho správně v tom smyslu efektivně použít, najdete právě v této příručce, kde jsou i jiné metody sebeobrany nebo spíš prevence, protože vždycky je to o prevenci, vyhodnotit včas situace tak, aby vůbec nenastala. Ale v případě, že nastane, je medvědí vráb váš nejbližší, nejvěrnější každodenní pomocník. Když už budete hledat knížku na internetu, najdete ji na stránkách www.bojnožembrno.cz a na těchto stránkách najdete vlastně knížku, drápek i tuhletu maketu. Maketa je celkem důležitá, protože to, že máte nůž, ale nevíte, jak ho použít, jak vlastně ho správně chytit, co se s ním dá udělat, jak vést útok, jak vést řez, jak dostat nůž do ruky tak, abyste nezmatkovala a stal se vaším skutečným přítelem. To všechno najdete v knižce a na stránkách, o kterých jsem se právě zmínila. Naschledanou.